Ahoj děti, na straně nadepsané hvězdička 6 pokračujeme druhým cvičením. A toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se. Porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Na začátku práce jste si přečetli zadání říkej, přečti a nakresli čáru, nebo také někdo četl spoj čáru, nebo spojuj. Tak se do toho pustíme. Obrázek, na kterém je dům. jo. Nabídka, slov. Zima, koza, dům, a ještě to dočtu, šašek. Hm, takže dům, slovo propojím s obrázkem. Pokračuji dalším obrázkem. Zasněžený strom. Tady hodně sněhu. K tomu by se hodilo slovo zima. Propojím zase jinou pastelku, aby se mi to nepletlo. Tak toto koza teda není. To je šašek. Aha. A poslední tady. To je koza. Tady se mi hodí toto slovo. Tak. První řádek a teď druhý řádek, co je tady na obrázku. Váza. Mh, dobrý. Nabídka slov, šípy, váza. Tak tady to spojím a dočtu to ještě. Koš, datel. Tak ta váza, takhle. No a ještě, že jsem si přečetl tu nabídku, protože tady bych řekl, tak, a to tady není, ale v nabídce je datel, takže to se hodí, takže tohle je datel, mhm. A jdeme dál, tady jsou tři, no ne koše, ale šípy, koš, to je tam jenom jeden, no a ten odpadkový koš, ten připojím sem. Tak, takhle jsem to vyřešil já, a vy? Já si myslím, že to máte stejně, takže si můžeme pogratulovat, že jsme zvládli druhé cvičení.